Vítejte u dalšího videa, dnes si po delší době baseball a to TOPS 2024 Series 2 Hobbybox takže tady máme další baseball v poslední době baseball sledují docela dost, přece jenom není moc na co koukat, hokejová sezóna začne za chviličku, takže dáme si nějaký baseball, e, otevírali jsme už s gapčou mimo záběr kamery Series One, kde se nám povedla moc pěkná kartička mě do sbírky, mých oblíbených San Francisco Giants tak se povedl tady legendární Buster pouzy takže catcher a pálkař skvělej v limitu 101 ze 199, které máme napsaný Game Used Memorabilia, je to kousek vlastně pálky, takže druhý. Kousek toho dřeva. Takže výborná kartička, legendární Buster Pouzy, vítěz tří světových sérií, prostě skvělá legenda, skončil, myslím, v, roc, v poslední ročník, co měl, byl 21 22. Takže toto vytáhnout jako jednu z mých prvních kartiček vůbec, co jsem otevíral, je Pecka a je to teda 35 anniversary, takže to je tady ze zezadu, ročník 89 ve stylu, takže retro taková kartička. A pak jsem si pořídil i kartičku do sbírky Nováčka, Kyla Hrysna, takže má minulost a přítomnost. Nadhazovače, který hraje výborně, má hodně povedenou sezonu, opět je to vlastně ta 35 let a podpis přímo na kartičku, takže tedy máme certifikát. Tops Autograph Cards is witnessed by Tops Representative. Takže tady máme podpisovku nadhazovače, opět teda 1989 retro styl. Zajímavostí je, že jsem zjistil, že v sérii 1 nemá žádné klasické ruky kartičky, má tam jenom nějaký insertky a právě tady podpisovky a klasické nováčkovské kartičky bude mít v sérii 2 zde, takže mám co zlovit. Ale to není vše, je tady víc těch zajímavých nováčků. Co tady v tomhle k tomu boxu nás bude čekat? Budeme mít zde jednu podpisovku nebo card, může to být takový ten manufacturer relic nebo přímo nějaký game use, takže doufám, že se povede něco game used, nebo klasická podpisovka, takový ten manufactured, tvořená nějaká speciální kartička přímo pro tu kartu, aby to vypadalo prostě pěkně, to bych zase ošťovek nechtěl, přece jenom chci něco přímo z té hry, nějaký podpis nebo nějaký kousek pálky, kus dresu, to by bylo super. Bude nás čekat 20 balíčků po 12 kartách a bude tady jeden takový ten speciální silver pack na vršku, kde to jsou kartičky Top a jsou to takové ty Mojo paralky, moc pěkný efekt. Takže to by se podle některý z nováčků, to by bylo určitě super, případně nějaká legenda nebo aktuální hvězda. Co tady máme dál? Jsou tady speciální SP variantky, je to takové trošku zvláštní v tom, že nedají se jako kdyby uh, hnedka na první pohled zjistit, že se na o tady tu variantku, ale zeru kartičku točíte, tak ze spodku je kód a pokud ten kód končí 173, tak je to klasická base kartička, pokud je to 428, tak je to tady ten short print image variation, takže speciální variantka, je jináčí obrázek, a pokud je to 728, tak je to nějaká fun face variation. A na této té fun face variance byl zmíněný Jackson Holiday, což je velký talent z Baltimoreu, měl hodně dobrý start do sezony, trošičku teďka zpomalil a furt jako hodně mladý, takže tady tohohle toho to případně to může vytáhnout. Byli tam zmíněni konkrétně, že čtyři hráči by nejeli na této variance, takže to tady je. Pravděpodobně to nebudu otáčet každou kartičku, zjišťovat, jestli tam je to, je to číslo nebo ne. To bych případně pak napsal, co se podívám asi až pak po videu. Máme tady nějaké zajímavé nováčky, jako je například Mason Wynn, Junior Caminero, nebo například dva japonští nadházovači Imanaga a Yamamoto, takže to je taková, dá se říct, top čtyřka. Samozřejmě tam je mnohem víc zajímavějších nováčku. Dá pak pro mě nováček, který bych chtěl hodně sbírat, dá se všechny kartičky, je z Jižní Koreji a to je Jung Hu Jak se snažil chytit míček, tak narazil ramenem do zdi a musel na operaci, která mu končila momentálně sezonu, takže doufám, že bude v pohodě na příští sezonu a ještě něco předvede. Dal pak je tady nováček, od kterého z toho zase až nečekalo. Tyler Fitzgerald, který hraje teďka výborně, 13 domranů, úspěšnost na pálce skoro 300%, což jsou výborné čísla. Takže takový hráč, od kterého z toho moc nečekalo a hraje fakt výborně. A pak samozřejmě Kyle Harrison, který tady mám vzadu. Takže ty, ty tři hráče, pokud jsme táhli, tak měl hrozně velkou radost. Takže to tak na začátek v nějaký info, tak na to. Takže tady máme ten náš silver pack, takže čtyři kartičky zde budou a je to pouze hobby exkluziv, nevím tady nějaké šance, ale mě by tady být takový ty pochromované mojo paralelky. Tak ten si necháme nakonec a můžeme i na to, takže první balíček. Tak v první balíčku máme Smily, Karasko, Kelly, Lopez, Cabrera, Belo, dále pak Dynamic Duo, máme z Filky, Betten, Wilson na ruky, takže první nováček. Tady máme Mukio na Fantasy Favorites z LA Dodgers, takže jejich velká hvězda, Azokar a Nikolas na ruky. Guriel Jr., Manoa, Ellen Winans, Naruki, De Arnold Hoskins, Salfrank, Frank, McKinstry, pak tady máme Pittsburgh Pirates, National League, a tady máme Corbin Carroll, takže Arizona Diamondbacks, to byl nejlepší nováček loňského ročníku, jestli to dobře pamatuju. Takže tady máme už druhý ročník. Výborný hráč a pěkný insert. Nevidím, že by tady byl název CTC. Takže tady máme. Pak tady máme ještě otočenou na kartičku. A to máme paralelku Cleveland Guardians a je limitovaná. Je limitovaná 378 ze 499, takže první limitka Cleveland Guardians. Takže máme Cleveland na limitu. Pak tady máme ještě Marte a Urquidy. Takže naše první limitka. A můžeme pokračovat dál. Tady máme San Francisco, Conforto, Gomez na ruky, Mayers, a první, ten sklepší nováček, a to je Yamamoto, pecka. Takže na nováčkovské, Yamamoto, to si dáme bokem, Fletcher, May, Love, a Spencer Steer a tady máme All Star na ruky, taková malá trofej, to vlastně nic podobného ve fotbale, Richardson na nováčkovské, a pak tady máme další nějakou otočenou kartičku, to dáme dozadu, Besit, Wolf a otočíme, co tady máme. A to je Retro, Pete Crown Armstrong, takže ten jeden z těch zajímavějších nováčků opět. Takže 35, Retro. tu vypadá nějakou tu blue paralelku, jestli se nepletu. Takže v retro stylu, to je zajímavý nováček. Takže je určitě jeden z těch zajímavějších nováčků, navíc ještě pěkný color match. A Yamamoto si dáme taky do slívy. Pokračujeme dál. Magill, Andrews, tady máme St. Louis Cardinals, Lawler na ruky, McMahon, Phillips na ruky, Boyle, Opět rukíčko, Dále pak Brandon Doyle, Machado, a opět mukybec na All Star. To vypadá nějakou pěknou retro kartičku, je podobný styl. Zatím hodně můký A pak tady ještě máme Baldičuk a Kasas na Future Stars. Caballero, Jordan Wick, Towsen, Darius Wines, Basabi, většinou nováčci, Drury a Heston Kerstát, tak opět zajímavý nováček nehraje špatně. Baltimore má celkově skvělý mladý tým, takže stát. Flips, Sims a další retro, a to je David Wright z New Yorku Mets. Dal pak Chris Sale a Jose Miranda. To začínáme Blackburn, Neto, McKenzie, Hook, Farmer, Dual, Alvarado, Superstar Greetings a to je Mike Trout a Bobby Witt Jr. se nepletu. Bobby Jr. a Mike Trout, jo, je to tak. Pak máme Bale and Bat, Marquez, Tucker a Crawford. Taky ještě v dresu San Francisca legenda, taky získal nějaký tituly se San Franciskem, ale přestoupil teďka, myslím, že je v Cardinals, jestli to dobře pamatuju. Takže to ještě v dresu San Francisca. A Gunnar Henderson, All Star Rookie, taky jeden z výborných nováčků, to si dám bokem. Taylor, Mechampen, taky další Giant. Bogerts, Porter na ruky, Werling, Casey Schmidt, další Giant. Francisco Lindor, dále pak Cheerful in Chicago. Carson Spears na ruky, Rocchio a Suvinski. A džungulí pecka na Nováčkovské, takže to mám moc radost, že se povedl. To si dáme určitě do slívy. Rivera, Hayward, McLenhan Bolan na ruky, Abreu, Pak, Fat, Baez, a tady máme Reunite, to je Freeman, a druhýho nepoznám, Albiels and Freeman, takže Freemana jsem poznal. Pak tady máme další insertku, opět muky bec. Takže to je docela dost box Mookieho bece A to máme Covering the Field. Další muky na insertu, zajímavé. Dále tady máme Gibson Long na ruky a Mark Kanya. Takže pecka, toho mám radost. Tak toho si dám rovnou aj do top loaderu. Takže hráč, který ho chci sbírat, doufám, že se mu bude dál dařit a dostane se ze zranění pecka. Tak jdeme dál. Tady máme Olivares, Canario, straw, Minister Twins, Means, Korea, Darvish, Stubbs, Sean Bouchard a Mickey Mantle, takže legenda. Tady máme opět 35 retro kartičku. Ještě máme home runy, prase dva takže Mickey Mantle, legenda. Shohei Otani na řadovce, pěkná karta. Jinak to číslo je tady dole, takže 173. Pokud končí na 173, tak je to klasická řadovka. A pak máme ještě Kyle Icebell. Tady máme Lodolo, Turner, Betty, Kershaw, Carlson, Meadows, Naruki, Moncada, Ratlič, Naruki, Siri, tady Máme Dodgers, Freeman a Mookie Betts. Hernandez a Milwaukee Brewers. Tady máme Burns, Kikuchi, McArthur, Naruki, Hep, Wendell, Ozuna, Duran, Ellen, tady máme Baltimore a další insertka a na ní máme Mike Trout, takže Fantasy Favorites Mike Trout. LA Angels, Flaherty a Funderburg na ruky. Tady máme Schrieber, Severino, Anderson, Brantley, tady máme Toronto Blue Jays, Story, Larnach, dále Dynamite Duos z Filky, Batten, Wilson na ruky, Madrigal a Stuart. McCutcheon, Crow, Armstrong na ruky, Maeda, King, Adams, dopak pak Chiky, White Sox, Santander, Strowman, Sosa, Eli de la Cruz, takže Home Run Challenge, další ze skvělých nováčků. Tady mám napsaný register and choose the game that you think this will hit a home run. To můžete získat jeho paralelku, pokud uhodnete zápas, kdy trfí ten hráč home run. Docela zajímavá forma nějaké kudby zábavy, Pravda, docela dobře. Pak tam ještě Lin a Pereira. Selby na ruky, Rendon, Barnes, Moore, Goodman na ruky, Melendez, dal pak Motivated in Minnesota, takže mi Twins. A Breeze Harper, Tak tu máme jedno z jiných hráčů a máme kousek jeho dresu. Pravděpodobně. Takže tady máme kousek dresu Bryce Harpera. Tak to je pěkná trefa. Takže z Filky hvězda. Tak to je super. Sabo a Veneziano. Tak to jsem docela rád, že jsme nezískali ten Manufactured Patch, ale získali jsme kousek dresu tady skvělého hráče. Super. máme Edmund, Macmillan, Iglesias, Gray, Butler na ruky, Farchild, Best of the Best, máme opět Mukiho, Muki Mookie a Dewars. Takže se randa Mukiho jsme vtáhli opravdu hodněkrát. Francisco Alvarez na Future Stars, Williamson, Eli Cruz na ruky a tu máme Retro, takže opět jeden ze skvělých nováčků pravděpodobně možná i nováček roku. Strašně moc ukradených met, myslím, že to vede 60, přes 60 met, prostě má ukradených a do toho hromadu homranů, myslím, přes 20 má taky, že pecka, to je hodně dobrá trefa. Pak tady máme ještě Maldonado a Rouhas. Takže Eli na Retro, myslím, že v Series 1 měl nováčkovskou kartičku, ale 100% si jistý nejsem, ale myslím, že jo. Tak, zbývá nám tady ještě pár balíčků, tak pojďme na to. Tady máme Giants. Jelpak Gomez, Lemahy, Ezekiel Tovar na Future Stars, Robles, Kansas City Royals, Perkering, Alvarado, Superstar Greetings, tu už jsme myslím jednou měli. Takže opět Trout a Bobby Witt Jr. Teď Williams, další legenda z Bostonu, takže na All Star. Jelpak Martinez a Washington Nationals. Tady máme Hnifi, Altuf, Miller, Merrifield, Heidr, Lipsius na ruky, Kop, Maguire, a tady máme Victor Vemeniama. First Pitch, Yankee Stadium, ty jo, tak to ani nevím, jestli to není nějaký short print nebo tak. To si budu muset kouknout, First Pitch, ale asi ne, podle mě to bude víc, protože to máme FP1, tak bude podle mě víc těch hráčů, ale každopádně jednička, draftu a nejlepší nováček NBA. Takže Viktor Vembenia má zajímavá trfa. Pak máme ještě Covering the Field a to máme Turner. Takže z filky. Takže dva inserty v balíčku. Minter a Milly. Tak, poslední tři balíčky. Plus máme ještě ten jeden speciální. Tady máme Jimenez, Bader, Mitchell, Ashcraft, Nola, Peris na ruky, Perkering na ruky, Rom ruky, Cabrera a Eli Cruz, takže druhá nováčkovská kartička, super, tu máme Around the Horn, insertka. Takže Elida Cruz, takže pěkná trpa, Hendrix a Stanton, takže druhý rychlonohý Eli. a jdem na předposlední balíček. Tak, González, Stram, Liberatore, Mullins, Perkins, Gray. Pak tady máme další Francisco. Bailey Bat. Dervish. Marquez. A otočená kartička, že byl limitovaná. Tady máme Rev Snyder. Miller. A Minnesota Twins. To nějakou tu Rainbow paralelku. Takže máme Minnesota Twins. Target Field. Na tom stadionu byla Gabča se podívat na MLB tady máme takovou foilovou paralelku. Tak, poslední blíček, pak ještě jdeme na ten náš special. Ve finální blíčku máme Takmen, Pereza, Bibi na Future Stars, Dalbeck, Tyler Freeman, González, Lopez na ruky, Postseason Prominence a tu máme Texas Rangers. A Logan Gilbert, a to by měla být podle mě bronz, to je limitovaná, z 2024, takže 1340 z 2024. Logan Gilbert, Seattle Mariners, a pak máme ještě jednu otočenou kartičku. Tak to necháme nakonec, tady máme ještě Dodgers, to je Hernandez a De Jong. A finální kartu máme opět Rainbow, a to je John Means, takže nějakou tertu foilovou. To dvě parálky v jednom balíčku. Teď máme ještě limitku z 2024. Tak, a jdeme na ten náš finální silver balíček. Kdyby se povedlo tady Jung hulí, tak by měl asi největší radost, takže pojďme na to. Tak, ta kartička padá, fakt jako nádherný design. Tady máme Andrew Dawson, to je legenda podle mě. Zde máme ještě Posterior Pulse, takže takový kartonek, trošku tlustší. Teď máme ještě Expose, takže Montreal Expose, ještě než se přestěhovali a je to opět ročník 1989, takže je to retro stylu. Pak tady další legendu a to je Paul Molitor. Dále pak Kyle Tucker z Houstonu Astros. To jsou nádherné kartičky. Topsky umí nejlíp ty chromky za mě. A pak máme ještě Dansby Swanson, takže opět na 35 a to je Chicago Cups. Takže moc pěkný karty. Ten Mojo efekt vypadá moc dobře. A tady to máte, to byl Hobbybox Top Series 2 roční 2024. V tady tomu boxu jsme měli opravdu hromádku řadových a insertních kartiček, plus tam byly i nějaký takový ty Future Stars a All Star ruky a pak naše nějaké hity, tak to jsme měli nějaký Retra, já to asi budu nějak v rychlosti procházet, Mike Trout na tady té Fantasy Favorites, pak jsme tady měli tady ty Covering the Field, pak jsme tady měli další nějaké insertky Vemby na First Pitch, určitě zajímavá kartička, kterou máme i Vembyho, máme tady dvě foilové kartičky, Retro, Mickey Mantle, určitě zajímavé jméno, pak Mookie Bet, ten se nám povedl na třech inzertech, plus asi čtyři další nějakého kartičky, možná mám začít nějakou jeho sbírku, každopádně skvělý hráč z Dodgers, pak jsme měli naše Mojo paralelky, ty právě fakt jako parádně, a pak nějaký lepší nováčci, tady máme Kirstad a Yamamoto, pak jsme měli třikrát Elite La Cruz, takže další skvělý nováček na insertkách a dá se říct, paralelní verzi, spíš jako insertka. Pak jsme měli na trté Blue Peter Crown Armstrong, další skvělý nováček, 35 let, modrá, pěkně color match. Pak jsme měli limitku a to je Gilbert, ta je limitovaná z 2024, takže to bude nějaká ta bronz. Pak jsme měli tady tuhle, tu zelenou, to je Cleveland Guardians, takže týmová kartička, limitovaná 378 ze 499. A pak jsme měli ještě All Star, Bryce Harper, kousek jeho dresu, výborný hráč, přeci jenom aj je vidíme nahoře All-Star, takže myslím, že to je úplně jasný, takže z filky. No a finální kartička pro mě rozbírky, proč jsem tu vydal hlavně ten box, je určitě Jung Hulí na sice teda klasické base kartičce, myslím, že to není nějaká ta, ne 173, takže klasická kartička. Chtěl bych dalšího kartičky až něco otevřít, plus se mě nepovedl Tyler Fitzgerald ani Kyle Harrison, takže možná je nějaký blaster ještě popadnu, uvidím, každopádně Series 2 za mě fakt jako super. A to bylo pro dnešek vše, za mě super rozbalovačka, hlavně podla z kartička, kterou jsem chtěl, navíc ještě i je super All-Star, Jersey a i nějaký z těch lepší nováčků se povedli, takže za mě určitě super. Do budoucna se určitě můžete těšit zase na nějaké další baseballové rozbolovačky, pokud byste chtěl vidět nějaký produkt, tak někdy dokumentů a něco si tady otevřem. Jsem i rád, že jsme i neotevřeli tu Manufacturer Relic, protože jsou většinou v těch blasterboxech, takže já si říkám, přece jenom v hobíčku bych očekával trošku nějakou tu jersey nebo podpis nebo tak. Takže paráda i skvělý hráč, takže za mě fakt spokojenost. Takže to bylo vše, doufám, že se vám tohle to video líbilo a uvidím se příště. Ciao!